Zdar! Ahoj! My vás vítáme u dalšího dílu našeho videoobčasníku a dneska se podíváme na hru Root, která nedávno vyšla česky a za kterou stojí Fox in the Box. Zdravíme Davida Rodičína a já jsem z Rootu nadšenej, co ty? Já taky, mi se ta hra líbí. Zároveň jsem nadšený z toho, že David má úspěch s ním. Protože jo. David jako šel do takových projektů, do kterých my jsme si nikdy netroufli a měl s nima teda taky úspěch, ale tohle je prostě velký úspěch a myslím, že to Fox in the Box posune hodně dopředu. Jo. Ta hra válcuje všechny možné ceny, už jí vyjde druhý rozšíření. Musíme určitě říct, že Root vyšel s prvním rozšířením. Zároveň, to znamená česky teďka je základ a první rozšíření, který je taky super. A proč je Root tak jako vyhypovaná hra, čím to jako je? Protože je dost jiný než většina ostatních her. Základem téhle hry je asymetrie, že tady máte 4 různé frakce v tom základu a za každou z nich budete hrát úplně, ale úplně jinak. Každá z nich má jiný cíle. Možná to někteří znáte ze série Coin, která je taková, ale specifická, tam se odehrávají různý historický konflikty, Vietnam, Afghánistán, Kuba, dokonce vlastně i starý Řím, do kterého teďka jde opět David z Falling Sky. Za každou tu frakci vy budete hrát úplně, ale úplně jinak. Tak, on ten autor má za sebou jinou hru, která se jmenuje Vast, která byla taky poměrně úspěšná. A to mělo úplně jako geniální jako nápad, že tam to je jako by v podstatě dungeon crawl, je to tak asymetrický, že můžete hrát i za tu jeskyni. Přesně třeba. Tak, teď jsem to chtěl říct, tam hrajete i za jeskyni, což je geniální. Dobrý úlet, no. A tady je to vlastně o tom, že, no je tady nějaký příběh, že Markýza Skocourová vtrhla do lesa a chce z něho udělat takovou jako průmyslovou velmoc. Tím, že ho zdecimuje a to se nelíbí lesní alianci, která proti Markýze vystartuje. Nelíbí se to ani ptáků roty orlího hnízda. Vlastně to budete říkat ptáci, že jo? Ptákům se to taky nelíbí, protože ty chcou zase nastartovat svoji starou monarchii. No a do toho se tam ještě pohybuje Toulátulák, Mýval, nebo co to je za potvoru? Je to Mýval. A zrovna ten je takovej fakt jako zvláštní. Já jsem vlastně za něho ještě nikdy nehrál. Já jsem za něho hrál první hru a vyhrál jsem. Vyhrál jsem. A většinou ten hráč, který za něho hrál, tak dostápal v tom, jak vlastně za něho hrál. To je důležitý říct, že při první hře budete úplně vtápat v tom, jak to hrát. Protože nejenže každá strana má jiný cíle, ona má jiný pravidla. Což je to asi to, co z Rootu dělá tu jako velmi zajímavou hru. Protože vy máte vlastně 4 hry v jednom. Za každou tu hru, za každou tu frakci budete hrát úplně jinak, budete hrát i podle jiných pravidel, budete se snažit o něco jiného. Základem té hry jsou potom karty, kterých je tam docela jako hodně. A v podstatě dalo by se říct, že důležitá je barva těch karet, protože všechno v té hře se odehrává na mítinách, jsou místa na herním plánu a tam potřebujete jeden ze, jsou 3, že jo, ty symboly. Jo. Potřebujete jeden ze 3 symbolů, abyste na tom palouku mohli něco dělat. Jo, takže už potřebujete palouk s liškou nebo palouk tady s zajíčkem a to třetí je s ptákem. No a pomocí toho děláte různý akce. Zatímco Markýza Skocourová chce zdroje a staví tam vlastně pily, tak lesní aliance to jsou takový jako gerilos. Gerilový bojovník. Gerilový bojovníci, který se různě jako pomalu připravují, pak se objeví. Je to jako zajímavý za ně hrát. A asi nejjednodušší prostě hrát za ty lišky si myslím, že jako to je. Nebo za ty kočky, či oni jsou oranžový, ale jo, protože tam jako je pro toho hráče hmatatelný, co vlastně chtějí dělat. Dosáhnout. U toho tuláka je to složitější, u těch guerrieros taky.
A ty ptáci jsou trošku složitější podle mě na to ovládání. Jo. Na ovládání, protože u nich budete vlastně dělat takovou jako sérii akcí, která se bude každý kolo opakovat. Vy můžete to malinko upravovat, ale důležitý je, že budete jakoby muset dělat nějaký akce v nějakém sledu, což je těžký na plánování a náročný na tu přípravu, takže za ty se, protože když se vám to nepovede, tak se celá Dříve později to neustojíte a prostě zrezete se. zreznete se, což vás stojí čas a to a v podstatě nemůžete nic jiného dělat. No, mně se na té hře, jako ona samozřejmě strašně mate tělem, a jako když se podívá člověk na Protože je to krabici, dětská grafika dětská prostě. hra se zvířátkama, prostě jo, roztomilá grafika. Mně se hrozně líbí, jak mezi ty roztomilý zvířátka nacpali tu prostě jako drsnou politiku, a že zvířátka se prostě jako kydlí navzájem. A zároveň ale je potřeba říct, že ta hra není ultra složitá. Jako při první hře budete mít problém s tím, abyste jako rozklíčovali, jak máte hrát za tu svou frakci. Při druhé hře se začnete všímat toho, jak hrajou ty ostatní. Což je určitě potřeba taky říct, není to určitě hra na jedno zahrání. Tohle budete muset zahrát fakt jako moc krát na to, abyste vyloženě do toho pronikli. Ale zároveň se tu hru budete jakoby postupně učit a budete dosahovat jakoby lepších výsledků, lepších komp a celkově ta hra bude potom zajímavější, když bude vyrovnanější a už každý ví, co bude jakoby dělat. No a ale přes tohle všechno, ty pravidla té hry nejsou nějak jako zásadně složitý z mýho Ne. pohledu. Takže pokud, proto podle mě tahle hra má takový jako úspěch, že si jako jsou schopní zahrát i řekněme mírně pokročilí hráči a je to pro ně něco jako wow, protože nic podobného normálně neseženete v téhle kategorii her. Samozřejmě, když hrajete coiny a podobné věci, tak to pro vás ale pořád bude zábava. A zároveň je ta hra prostě jako super, ještě ve Je, všem. je, je. Já je mám úplně na stejný úrovni jak ty coiny a ty coiny mám teda extra rád. Mně se to strašně jako líbí právě tím, že to jsou historický hry a docela se těším na ten Falling Sky v češtině. Ale tohle bych postavil prostě na stejnou úroveň, protože to fakt hezky, hezky vymyšlený, hezky to funguje. Máme ještě něco, co bychom chtěli říct, Krutu? Asi ne. Asi Určitě ne. si to zkuste. Jo, tohle si myslím, že jako jestli jste si přemýšleli, že si v tomhle roce koupíte jako dvě hry, tak tohle by měla jedna z nich být prostě. To je tak originální, nový, zábavný. Jediný riziko tady u téhle hry vidím v počtu hráčů. Tohle bych určitě nehrál ve dvou, přestože to jako jde. No jo, já bych to hrál rovnou v těch čtyřech. Jakože podle mě ta hra je nadizajnovaná tak, aby Tak. to fungovalo nejlíp, takže ideálně si fakt první hru zahrajte v těch čtyřech, aby tam prostě byli všichni jeden hráč na každou frakci, která v tom týře je. Úplně souhlasím. A za mě ještě jedna poznámka, když už Root máte a líbí se vám, tak určitě běžte do Falling Sky. Jako ten pro mě, Anakin to má tak, že Root je na stejné rovině s coinama, u mě ne. Já musím říct, že Root mám moc rád, ale ty coiny tím vhledem do té historie jsou pro mě prostě jako zajímavější, protože prostě se tam ta hra je naroubovaná na to, co se v té době dělo. A Falling Sky je zároveň coin velmi přístupný, to znamená, ne, je to jako samozřejmě o malinko složitější než Root, ale není to žádný úplný peklo, že byste to jako nerozchodili. A zároveň je strašně jako hezký, taky úplná asymetričnost frakcí, to historické období je strašně, strašně pěkný, kdy Cezar vtrhnul do Galie a některý Galové se rozhodli, že s ním budou tak jako spolupracovat. A některým se to vůbec nelíbilo, do toho tam jsou germánský kmeny, který decimují úplně všechny. No, není to Asterix. Jo. Jestli vás zajímají coinovky, tak se podívejte, jsme natočili kdysi dávno video o Andean Abyss, což je coinovka z Kolumbie. Takže byste měli představu, o čem jsou ty coiny, ale
za tomu Rootu jsou fakt relativně dost podobný, akorát mají to historický prostředí. Hlavně a coin jsou krásně, v češtině. Krásně zasazení, prostě ty jednotlivé karty jsou ty události z toho, co se tam tehdy nějak dělo. A, takže to fakt hezky navazuje na to téma. Dobrý, hrajte hry, hrajte třeba Root a mějte se krásně. Čau. Mějte se parádně, ahoj.